Nahraj. A je to Hugo. Tady jsou baterky, 4 tuškové. A po spuštění to vydává vzduch. Tím pádem se nepozře podlaha. Takže 130 Kč na lekomp.cz a je to hoverball. Dobrá sranda pro kočky, pro děcka i pro dospělé. No i pro psy. Tady z boku jsou takové měkké výstuže, že se neobije nábytek. Takže ideální do kuchyně obyváku není problém.